tam nahne teda, no. Okay. Pojď. 9.7. budeme hrát s Prago Union Live Band na jednom z nejlepších festivalů v Čechách a Slovensku. Samozřejmě je to Bažant Pohoda. A je to v Trenčíně. V Trenčíně, že jo? Takže 9.7. v Trenčíně na Pohodě Prago Union a Livie Band, ale samozřejmě i s Katem a Marem, který tady nejsou. Takže v Plý palbě se vidíme tam, jo. 9.7. Bažant Pohoda, Prago Union, Livie Band.